nabrodvají v osamělém domě na rohu. Představte si, že visel jednou inštalatér z okna za nohu. Zavolali hned Nicka Cartera, aby si jako ten případ vzal do péra. Tak Nick Carter se zadumal a svoji lupu drap. Za hodinu prošťoural jim celý mrakodrap. U krbu si klek, kde kdo se holek. Vyklepal si lulku a pak řek. Já neříkám tak ani tak, ale na mý slova dojde. Když někomu ujede vlak, tak se ale zaručeně projde. Jo, ale hned se proto jako věšet není nutné. On se někdy ba i tesař utne. Já neříkám tak ani tak, ono je to všelijak, jo, jo.